Já jsem na já si tam ještě dalšího momentu tadyhle na Ready Player One, sice už vidíte, že já to tadyhle mám, akorát já to totiž natáčím divným způsobem, že nejdříve jsem natočil tu poslední část a teď budu natáčet tu první část, jak to získat, jak získat ten klíč, abych jsem to nějak divně prostříhal, to se radši neptejte, jak jsem to dělal. Docela divně. Ok, zahrajeme si tady Platform Forces a musíme tady získat klíč v jedných puclí. O, updateování Robloxu. No tak jako dobrý, no. Třeba tam bude málo hráčů. Zjistil jsem, že ten automat je skoro ve všech mapách. Ale skoro úplně ve všech. Někde tam bude schovaný. V poušti nějaký, potom ještě v něčem a je to fakt dobrý. Jsem za to rád, potom vám ukážu tu aplikaci, kterou si můžete tak nainstalovat do vašich chytrých telefonů. Pokud nemáte chytré tlačítko, tak máte bohužel smůlu. Jo, třeba v téhle mapě. Ano, i v téhle, kde se to teďkon ukazuje. Platform Forces. Ok. Já bych teďkon ten klíč možná mít neměl už. Já nevím. Musíme teďkon získat když tak jeden klíč z automatu, který budou docela těžký. Myslím, když tak to udělám za můj fejkový účet. Já se tady podívám. Co mám v inventáři? Ne. Back to menu. Kasné. Verbal out. Jo, check key. Nakonec to tadyhle mám. No, jinak. Jako kdybychom to neměli získat. Tak, nyní budeme v této mapě. Mám ten klíč tady, ale jinak. Co musíme pro to udělat? V téhle mapě... jo, já už to tady mám. Ale jsem aspoň rád, že mám tadyhle ten Jake Key. No, takže teďkon já se vrátím, až bude nějaká... V téhle mapě to přesně není, ale skoro ve všech ostatních je OK. Tak je to dokonce v téhle mapě. Tadyhle, když tak máme to a my si tady musíme zajít na benzínku a tamhle máme ten automat. A všechno by mělo být šedivý. Takže koukám, že tykon tady je pravý opak. Takže musíme tady udělat, aby všechno bylo šedivý. Tadyhle šedivý, ne tohle bílý. To musíme takhle postřílet. Dobře. Což, ono to je teda takhle, no. Já vám jinak ukážu ještě, že, no, tak mě bohužel tady zabili, ale tadyhle jinak by mělo být, ano, tahle už mám, chvíli počkejte, vy ani nebudete čekat, já to udělám prostě ve střihu. Je tady tahle aplikace, což my tadyhle dáme, ono to je 5x5, no tak, 5x5, tak. Nyní tady dáme edit a my se tady spawneme. A jo, jasně, bohužel teď už máme jinou mapu, no. Tak se vrátím, až bude ta dobrá mapa nějaká. Máme tady Welcome to Las Vegas, a což my víme tadyhle, že bude to velký to, takže máme jít na benzínku, což je úplně na druhé straně. Aka, takže my si tady vezmeme tuhle zbraň. Tohle zastřelíme, nebo on nás? Cože? No, spawneme se. Jo, welcome to Las Vegas. Zase jsme na té špatné straně, my se potřebujeme dostat na tu druhou stranu, kde je ta benzínka. Já si tady vezmu tohle. Vám, že mě tam zase nepřekvapí. Nevím. Doufám, že je to v téhle. Té mapě. Někde tady. Jo, tamhle je benzínka. Dobrý. Takže my tam nyní půjdeme. Té benzínky. Aby jsme získali Jake Key. Ok. A nyní to tadyhle vidíme. Já nevím, jestli ho mám zabít nebo ne. Tak on nás i míně jeho sakra. No prostě, díky tomu si můžeme editovat. Sakra. To mě tak naštve vždycky. Když mě někdo zabije.
úplně zbytečně. A koukám, že tady jsou nějaký Češi. Já bych chtěl jenom ten event, sakra. Pojďme. Máme do té benzínky. Ale je totiž bohužel to, že tam, že tadyhle se spawnou ti jiní blízko a proto tam budou chodit. No, co říkám. Sakra. No já říkám prostě, bych to chtěl být v tom druhém týmu. Tadyhle nemůžu vylíst, můžu vylíst. Ale náš, sakra, to mě tak štuje. Ok, takže se tam směr. Ok, takže, když už tady budem, tak tohle z toho radši už sejmu, sakra. Dokud on nesejme nás, dobře. A vidíme tady, že to je takto. Takže, my si podle toho můžeme tadyhle na tom samozřejmě tadyhle sakra editovat. Co vidíte? Vidíte? Jo, dobrý, nevidíte můj počet Robuxů, ha. Takže. Tohle tady obráceně. To šedivý je jdeš tak zahslý, jo. Ne, to šedivý je rozsvícený. To šedivý je rozsvícený. Já to tadyhle udělám všechno, tadyhle. Jo, tak bohužel už hra skončila. Takže počkáme na další. Zrovna v téhle jedný to není. Ono to není jenom v dvou a těch, v těch dvou se ten klíč musí někde použít, no, když tam vlastně byl, no ale v téhle z tý to 100% není. Takže my se teda odpojíme. A znovu se připojíme tadyhle na jiný server, protože tam snad to bude. Budeme doufat. A snad tam nebude ten malý čas, ok. Takže se připojíme, takže se připojíme. Ne. Tenhle mapu potřebuju, nějakou tuhle, co je teď tam byla na tom obrázku. To bychom potřebovali. Takže, tak. Tak jako tahle možná dobrá, to tak vím. Welcome to Las Vegas, no tak doufám, že budu na té správné straně, nebo tahle mapa by možná byla dobrá, akorát vlastně o některých se neví úplně, o týhle z tý většinou youtubeři natáčí a proto to je nejznámější, takže tak no. Tak už ukazujte nějaký pan Tom Forces, mě nezajímá, nějaký byly update, je to mi nezajímá. Jo! Jsem dobrý spam. Takže. Uhni sakra. Nikamo. Takže. To je takto. Takže. Tohle by mělo být takto. Tady. Tady. Ne. Tady. Sakra uhní. Tady. Tohle když tak co svítí je zhaslý, ono to je spíš opačný. Počkat. Jo. Tady, jestli se nepletu. Nepletu se, výborně. Takže potom. Tady. A to by mělo být všechno. Tady dáme sofle a tento. Jo, musíme tady dát soufl. Což tadyhle nejde. Mělo by se nám tadyhle ukázat samozřejmě tadyhle někde. Jo, tady check. Zkontrolovat. Ne, soufl. Ne. Play. No, měli byste tady hledat souflo a potom by vám to mělo ukázat, co byste měli dělat, ok. Já už ten klíč mám, tohle bude pro toto video všechno, i když bych sem, a teď bude část druhá.
která byla to oka. Oka, když už máme konečně ten klíč, tak se tady spavneme. Je teďkon dobrá mapa, jak vidíte, mám ten klíč a jo, on mě zabil. Ehem, ehem, ehem. No, to nevadí. Takže my se tady spavneme. Jo, a tadyhle půjdeme do téhle budov. Budeme tadyhle muset mlátit tadyhle do těchhle dveří. Ne, sakra, tam je nepřátel. Mě ho musel sejmout. Jo, tak jsme se navzájem sejmli, no. Bože. Kdybychom se na někoho teleportli, jo, třeba, no. Takže my bychom teďkon mohli, měli jít nahoru. Takto. Vezmeme si klíč. A budeme chodit po pokojích. Měli bychom najít nějaký pokoj, který by tam měl mít nějakou díru. Budeme takhle sekat do každých dveří. Já jsou otevřené. Jo, počkat, takže. Počkat. Ne. Ne. Už tak ono jich je tady, jich dveří jako víc, no. Není to třeba dole? Ne, dole nejsou žádný. Já jsem tak radši, už mám konečně ten klíč. Dobře. Je tam sklo. On nás bohužel sejmul, no. Já říkám, nejsem v téhle hře nějaký dobrý. Jsem teprve začáteční noob. Takže tak no. Ale já to potřebuji najít. Jo, tady máme ten hotel. No, vidíme, vidíme. No, ale než trvá, než si to namířím, noob alert. Ano, noob alert. Jo, tadyhle ten automat musíte šokovat. Koukám, že je i v téhle minihře. Bych se tady spawnul. A jo, tamhle to máme. Doufám, že mě nesejme. Ale ne, no tak. To už bylo dobrý tadyhle. Ten, tam to má být, podle mě. Developery. A odemčené. Odemčené. Teda zavřené, ale bez toho teleportálu. A tady pojď, hype. Jo, máme to. Našli jsme gate, takže rank up a nyní nás to teleportne. Unlocked new gun, nějaká M7, no ale prostě jo, je to dobrý. Teďko nás to teleportne na novou hru a je to, já jsem tak. Ok, tyhle z té hře budeme, dostaneme tadyhle tuhle zbraň a musíme, tadyhle máme roach, jaká roach máme. A musíme tadyhle zabíjet zombíky. Jo, už tady máme. To máme. Takže jo, jdeme zabíjet zombíky. Musíme mít route až 7. Dokončit route 7. Pak jsou. Sakra, sakra, ne. A nesmí nás zabít. Pokud nás zabijou, tak nevím, co se stane, radši to zkoušet nebudu. Ale prej by jsme možná, podle mě by jsme museli začínat od znova všechny ty roady. Což samozřejmě nikomu z vás nepřeju. No a to je asi tak všechno, no, co bych k tomu mohl tenhle říct. Možná tady někde dám timelapse, ale to spíš to střihnu, takže teď mám. Už chybí jenom tadyhle 4 zombíci do konce týhle rouč, jak vidíme. Takže tak no, musíme je tadyhle zabíjet a potom dostaneme ten event. A když si vezmeme nožík, tak jsme rychlejší. Kde pak jsou zombíci? Tak jsou. Jsem si říkal, že Connor tadyhle běhá jen tak furt po mapě, místo toho, aby je zabijel s nožíkem a
jen tak běhá kolem po mapě, ale nakonec já to dělám ty kontaky, protože jich tady ani docela dost není. Tady je jeden. Tak dva. Ok. O, jejda. Ok. Už nula, takže teď kon... Ano, Road 2. Ok. Takže já se ozvu, až bude Road 7. Ok, už zbývá jenom 7. A bohužel jsem se na to přesvědčil o tom, jak to je. Ono, už jich zbývá 6 a už mám Road 7, už jich zbývá 5 a už jsem se přesvědčil o tom fakt, jak to je. Když zemřeme, tak budeme muset dělat všechny Road od znova. Už jen 3, pojď. Hlavně nesmím umřít, mám 40 životů. Vždycky, když dokončíme jednu Road, tak se nám to dohýluje na plných 100. Takže pojď, jeden, one more. Jeden killnout a bude to poslední. Nás nesmí hlavně zabít, no to už se nestane, když máme 40 životů. Takže jeden poslední, pojď. Last one. Poslední jeden, pojďme. Vypneme to. Kde pak je? Jo, nevidím. Poslední zombík z Road 7. Tady to vidíte. Wow. Ok. Ops, sorry. Kde pak je? Poslední jeden. Tak poslední. To bychom mohli zabít, neříkejte mi, že tady není nikde. Bude někde možná tady. Když si někde neseknu, když jsme s ním chodili. Jsem tady chodil po té mapě, tak to totiž bylo hrozně těžký, ty kráso. Najít ten shaky bylo už lehký s pomocí aplikace jedné, akorát jsem si ji neinstaloval, no. Normálně to bylo v tom, jmenovalo si Leaks Out, aby jsme získali ten klíč. Takže pojď, kde jsi? Ten poslední zombík. To mi neříkejte, že tady není. A koukám, že teďko mezerník funguje, já jsem si říkal úplně, cože, on mi nefunguje mezerník, sakra, v téhle blbý situaci, kdy jsem byl tamhle nahoře obklíčený a tamhle ho máme, máme posledního zombíka a... No tak. Yes! OK, oh, máme tady Radio Neplier, Budges Award a nice. Nice! Tadyhle klikneme OK. Yes! Já jsem tak rád, ty kráso! OK! Wow! Takže nyní bychom mohli mít snad Ready One Player event. Jo, neukazuje se mi. A mě zajímá, když už to konečně máme, tak jestli mám stříbrnou. No tak, pojďme, hypneme to. Stříbrná, prosím, pojď, prosme. Pojďme, stříbrná. Všichni napište. Co si myslíte, pokud jste to dokoukali, co si myslíte, že já mám a bohužel, no. Ale tak jako aspoň mám. Myslel jsem si, že budu mít stříbrnou, ale tak už mám bronzovou, no. Tohle bude pro toto video všechno. Palcujte, odebírejte, pokud chcete další videa. Já se s vámi loučím a bye.